Šimone, kam se to zas chystáš? Ty mě dneska fakt jenom překvapuješ. Tu jdeš do Chorvatska? Chorvatsko vůbec není daleko. Je blíž, než si myslíte. Stačí zajít na Moravě do Dobrého Pole, nebo Jevišovky, nebo do rakouského Pandorfu, anebo slovenských Jarověc, nebo Děvinskej Novej Vsi. Gradiščánský Chorvati nejsou žádní turisté, ale 500 let stará menšina Chorvatů žijících na Slovensku. Soubor Črip, Děvinská Nová Ves, Slovensko. Tamburáši z Děvinské Novej Vsi ze souboru Črip fungují od roku 1998. Vznik Čiripu se datuje od doby, kdy mladí Chorvati z Děvinské Novej Vsi nebyli spokojeni s vývojem situace ve spolcích a združeních, které se zaměřovaly na chorvatskou kulturu a rozhodli se jít vlastní cestou. Soubor tak vznikl jako nová příležitost či přístup ke střípkům kultury, které zde jejich předkové zanechali. I přes klesající počet chorvatské menšiny na Slovensku je možné sledovat tendenci a velký potenciál v mladých lidech, kteří o tuto kulturu z různých důvodů projevují zájem a věnují se jejímu uchování. Je tam totiž jak vazba na své předky, prarodiče, či jednoduše zájem o nástroj nebo písničky. O tom, že může být chorvatská muzika zajímavá, svědčí i členové Čeripu. Tamburášskou sekci vede nepřetržitě od začátku fungování Tereza Mardiáková a vychovala už nejednu generaci muzikantů. Samotné nástroje zvané tambury mají svá kouzelná jména. Od nejmenšího zvané bisernice, to jsou tady tyto malé, přes brač, kontru, až po největší berde a hraje se na ně drsátkem. Můžete si všimnout, že některé mají i zdvojené struny. Máš zdvojené struny? A tady je to drsátko. Můžete si teda všimnout, že některé mají i zdvojené struny, to, aby to lépe znělo. Dobré, ne? Budu dobrý tamburáš jednou. Črip vydal CD s názvem Novosielské. Aranžma udělal Stano Palův. Tradiční novoveské písně, které se dodnes zachovaly stejně jako dětské říkanky nebo vánoční koledy. Svoji činnost členové souboru Črip vnímají jako možnost a způsob, jak chorvatskou kulturu šířit prostřednictvím nejenom folkloru, ale i prostřednictvím akcí, které buď sami organizují, anebo se na nich aktivně podílejí. Pojali své konání jako misi, ve které se snaží dnešním lidem přiblížit samotné Chorvatsko díky písničkám a setkávání se. A tak je nutné říct, že nemusíme vždy jezdit k moři, abychom poznali a zažili Chorvatsko. Stačí přijít na vystoupení souboru Črip. Protože Črip nelení a ve své akci se věnuje na pořádání například guláš párty, což je soutěž ve vaření guláše folklorních i nefolklorních skupin. Dále pořádají svátek mladého vína a maškarní bál. Programu se představí jejich písněmi z Děvinské Novej Vsi. Celé pásmo můžeme tedy nazvat slovem novosielské. Společně s tamburáši v programu vystoupí Gajdoš Rastia Šimkovič. Šimone, plav. A vy se příjemně bavte. Já plavu.